sami taky. Můžu být užitečný. Raději zůstaň tady a snaž se, aby tě nebylo moc vidět, jasný? Thank you.
mě volá pevnost, jsme na místě. Je to tady drsnější, než jsme čekali. Ponorka čeká na evakuaci stanice. Měníme plány, jinak to nezvládneme. Modrá dvě končí. Modrá dvě volá pevnost, úkol splněn, vracíme se zpět. Opakuji, úkol splněn, vracíme se zpět. Konec.